Já jsem velmi rád, že se podařilo vládě prosadit jeden z jejich klíčových záměrů, na kterém se dohodly všechny tři koaliční strany, a to je změna, zásadní změna systému valorizace penzí v České republice. A jsem také rád, že tento návrh vlády tady získal v Poslanecké sněmovně jednoznačnou podporu. To znamená, hlasovali pro něj poslanci dokonce napříč politickými stranami, to znamená, neprosadila ho jenom vláda nějakou těsnou většinou, ale podařilo se nám přesvědčit i poslance opozičních stran, aby velká část z nich tento náš záměr podpořila. My jsme v době, kdy jsme byli v opozici, Česká sociální demokracie, tak jsme kritizovali Nečasovu vládu, byla to vláda ODS a TOP 09, která před několika lety se rozhodla, že sebere důchodcům peníze z valorizace penzí. A oproti dlouholeté zvyklosti, oproti dlouholetému pravidlu, které tady fungovalo v České republice, tak ze dne na den snížila valorizace penzí pouze na 1/3 inflace. My jsme to tehdy kritizovali, byli jsme proti tomuto návrhu, ale Nečasova vláda, hlasy ODS, TOP 09 a tehdy také Věcí veřejných toto opatření prosadila. Slíbili jsme občanům, že pokud budeme mít možnost, tak valorizaci penzí vrátíme zpátky tam, kde by měla být, to znamená na úrovni inflace. Jsme totiž přesvědčeni o tom, že pokud lidé celý život poctivě pracovali, platili si sociální pojištění, teď jsou v penzi, mají nárok na důchod, tak mají také právo na to, aby z toho důchodu mohli důstojně žít, aby z toho důchodu mohli důstojně existovat. A pokud se sníží valorizace penzí, tak jak to udělala Nečasova vláda, tak důchod přestává důchodci stačit na to, aby zaplatil základní životní potřeby. Proto jsme se rozhodli, že systém valorizace penzí změníme. Já jsem rád, že jsme se na tom dohodli s našimi koaličními partnery. Je to jeden z prvních zákonů, který se vládě podařilo v Poslanecké sněmovně prosadit. Pevně věřím, že získá podporu i v Senátu, i díky silné pozici, kterou tam má sociální demokracie. A jsem také rád, že můžeme po řadě měsíců, kdy tady byly škrty, kdy tady byly pouze negativní zprávy ve vztahu k seniorům, tak jsem rád, že můžeme vyslat pozitivní zprávu vůči našim seniorům a že od 1. ledna příštího roku už budeme mít opět v České republice spravedlivou valorizaci penzí. Ten návrh, který byl dnes schválen, také předpokládá, že by se penze od 1. ledna příštího roku měly valorizovat v průměru zhruba o 205 korun. Čili oproti té průměrné valorizaci, která byla 1. ledna letošního roku a která v průměru, zdůrazňuji v průměru, byla 45 korun, že samozřejmě řada důchodců nedostala ani těch 45 korun. Některé penze byly valorizovány o 30, o 35 korun, tak 205 korun v průměru. Pevně doufám, že bude pozitivní signál o tom, že vláda je připravena chovat se vůči seniorům mnohem lépe, než toho byly schopny předcházející vládní garnitury.